Salut, Už jsem vonku, ale musím to říct, že Michala se nenapojá. No. Tak nic, pod náspět. On se zase rozbil. Jdeme. Jela. Já jsem inženýr? Kurva. Jdu rád, že jsi inža. To mi se hádat lékárničku a... Tam jde. Helina je na tých bází. Ty brďo. Uha. No, však nezrotovali jsme, lebo... Vedia, že sa hra? Hej, však som písal. Jej, Helina je nad kopcem. Tam tu dělá neplecho. Kde jsou naši hráči? A dva tanky. Tak se nehra, však... Pst, ostatní vědě, že je live. Cčku nikdo nebere. Tak na Dčku nikdo není, na Cčku nikdo není. Na Dčku dva tanky už jsou a pěchoty. Je live, děcka. No, no paráda. Kapteo. Tak tohle oni využijou, jako to quest. Já jsem měl vytřel celý zásobník a co nevím. Karlo, se máš pod sebou. Do prdele. Na Ačku je na tom střeše, na střeše na baráku. Na Dčku jsou dva tanky. Pro asi čisté. No, to Dčko je třeba... Jak budou jezdit dva tanky u sebe, tak jsme vyřízení. Ačko mám blíka, kdo má na starosti Ačko? Já tam jsem, ale... My ho přiberem. Ještě to někdo tam ještě je. Jej, tam že? Oba. Aj Bčko blíká. Jako jo, já nevím. Ako kde je náš tým, ale my tu jsme jediný... Tango u Cčka. ...čo běhá mezi Cčkom a Dčkom. Míša anti-armor nehrajou vůbec. Eva podle mě, to Bčko si musíme nějak. A to bylo nic. Proč je ten tank náš na Bčku jako, vysvětli? Na Bčku tank nepotřebujeme, oba nech se stáhne jinde. Proč? Jo. Jako nechápu. Dívej se, kde je ten tank, v horách někde. Mají být spolu u sebe, ne, ježíš. To furt dokola. A to Dčko. Pojďme na Dčko, vím. No, já jsem tam na Dčko. Jeden jede z jedné strany, druhý po cestě, to je. Jdem na... Jím pomoct Dčko zobrať. Já mám... Jdem na zpětku vám do skvadu. Tam druhý. Jde si javeliny, kde budovy. Kde má to... Dobre, Ečko jsme jim zobrali. Ečko taky, jde se na C. Pacha, tank je tady. Já vím, vidím ho. Druhý tank na D. Charlie, držíme Ečko, ale na Bčko je tím pádem asi prázdno. Tam smysl běhat mezi nimi. Wow, čo v tanku. Pojďte na mě. Kde jsi? No. To... Ačko zase bliká. Mezi Cčkom, Dčkom. Na Ačku, alebo bliká. Na Dčku.
Na Ačko vezmu po cestě, jedu se základne. Teraz pozor, pojdu na to Cčko. Helina, prečo nelietá, naša? Ty brďo. Tady. Ach, ten tak. Helinku. Další dnes. Ty brďo, heli, tank. Hej, co to Ečko, ty vole? No naše... Hej. Ja neviem, keby nehrali, alebo čo. Jak polevili naši? No asi chcú hrať tretie kolo, no. Idem tam. Tank je UDčka, pozor, tank je UDčka. Zase Ačko blíká, já to nevím. Pozor, pozor, coast od Ačka. Na Bčku je len jeden. Ja chod na Bčku, já jdem na Ačko. Kolem moře jdou. A Miloš tam je u mě. Pojďte na mě, tak to abys... On keď to zrotujú na tom... Na Ačku sú dvaja, dvaja sú ešte zabili manta. Je v tom baráku, na tom Ačku, vzadu. Teraz skúsi to Ačko. Do piči som mŕtvy, kurva. Nemôže nám jeden typek zobrať Bčko. No, paráda. Bacha. Bacha, Viper depo to by už... Vík tam je nalevo, spotnutý. Devarosarosu, 1% to je. Poďme na to Bčko. Išiel na Bčko. Poďme na Bčko. Autíčkom, zoberme autíčko na Bčko. Ešte tu jeden niekde schovaný. Já to střílám do prdele, se sadaj. Sadaj, to už je tu jiný skvěl, protože nech se stane. Ačko zase. Ajaj. To zblikali, tam jsou naši. Tu tam, tak to už horeš a... Co ta Helina? Všetko bliká, ty kokos. Dobre, poďme na Ečko. Padaj. Poďme rýchle na to Bčko. To zase z Bčka. Berám Ačko a jsou tady někde schovaní. Počúvajte, ještě na tom Bčku stále je tam jeden, schovaný. Volili taktiku. Jedného nechávají tu na vlajke. Tu Merika vyhodí. Bacha, bacha, tank zleva. Skúste to Dčko zabrať, alebo niečo, alebo Ečko, ale rýchle nech, lebo už sme vedú. Sa mi nechce tady bolo. Ačko dole, jo? Neviem, čo sa stalo, ale... To Ačko jedno to s 4 tankami, alebo čo to chcete zaberať, kurník? To bunka. Ešte jeden tu je. Tanky už pošli, nech sa pechota to postará. A tanky tu je, á. Tanky nech na Ačku nestoja.
Lalalalo. Jsi mrtvý. Tam jsou dva skladní, už tam... Normálně. A mám ty jak logins. Dva, vidíme. Co to je, máte už? Jsem před ním. No, že tu je tank, počkej, schovaj se. Mám, žele. Máčko. Čerta. Já mám javelina teď. Já potřebujeme RPGčka na to. Ještě jsou ICG tu, na Bčku já. Na Bčku je stále pechota. Oba tanky jsou minus. Víš, že to je minus jeden. Jsou na Ečku, jsou... Je to len AAčko a... Nevím, no napíklad mohli bychom to zrotovat, alebo čo. Ja ti to Ečko hlavne nemáme v lajku. Ale nemôžem zobrať Ečko, som tu sám, je tu anti-air. Takže páni na tom Cčku. Dobre, vytváram. Dobre, berem ho, že sme dva. Ja som tam nemohla prebiehnúť k tej zóne, pretože mňa nikdy nevidel. Som čekala, až sa otočí. No, majú tu. Rýchle to Ečko, dajte. Tam svítia 4 bajky, lebo 50 tiketov sme stratili. No my to nezoberieme dvaja. Je to tank, no, už dobre? Už to je tank, no. Skúste nejako, keď potom na mňa ideme na Dčko. Dčko skúsime zobrať. Sorry, Ačko skúsim zabrať. Už to beru naspäť. To jako čakal. Pamnite sa na nás. Už idem. Je tu veľa techniky. Už aj heli tu je. Nevadí. Na střeše přistál. No, někdo vyskočil na střeche. Hore je! Ah, dal jsem ho, ale... Juj, tank tu střelá. Ne. Už jdu po nás. Už vedia. Mávku už mají na nás. A zabrali jsme to. Je mávku. Na Cčku vám, tam utočí od Dčka. On tady pěšáky vepředu. Zkusím ho obísť. Tebím, Dobre, dal jsem. Dobre. Hore! Já mám půl, já mám tady. Ježiš, už jde zpátky launcher. Ačko bliká. Jdeme. No. Ale s tým tankom nie. No ja si myslel, že... Zajdu na tú D. Beru to čo je? Hej. No musíme tu, ja neviem. Launcher je tu, bacha. Dobre, máš ho. Super. Ja ten tank, ty kako z chuty chodí. Ale môž. To je druhý tank. Jo,
Oha, dva tanky. Bacha, sáčka na cíš. Já, ty nemáš toto, já jsem myslel, že máš... To? Zdvíhací kit. Mám, taky. Ne, já jsem myslel tam, nevím, koho to poslal. Ty brďo. Že spavnujem na Bčku, lebo beru B. Bčku mají disky. Ne. Tak, jde za... Bacha, leva, za tebou je. Ježiš. Poďte na mňa jeden. Na Bčku je jeden. Dobre. Ale je na mínus. Neviem, kde je, ale... Len to. A, už to vidím. Tu rovno predo mnou je. Mínus. Dobre. No a teraz, ešte tu niekto je. Myslíš? Dobre, poďme rýchle na Dčko, 3 vlajky musíme mať, lebo... A 3, 2, 1 teď, nebo 1, 2, 3? Neviem. Dobíjajú čosi, ale... Vieš, ako Ačko zabíjajú, tam je 2, 2, alebo ja si... Dôležité pro nás je Dčko. Dčko. Ale tam je pechota, tak nevedľa vás. Je, no. On na mape bol. Ježíš, Laušo tam je s tankem na D. Dobré, dobré. Je to docela vyrovnané. Ale stále vedu o 10 tiketů. Ale to není zase taká hrůza. Jelen... Stačí, když neumřu párkrát. Ale nechce sa mi hrať tretie kolo. Takže ale... musíme vyhrať. Ale našim sa chce. No. Ja, Michala, na čo je tam môžiš? Ahjaj. Idem na D naspäť radšej. Hm. Kde sú naše tanky? Zase Ačko stále tie tanky zaberajú, alebo čo? Na Dčku sú tanky, tak tam majú byť aj naše, nie? Když tady nikto není na tom Ačku? To je jedno, to sa pechota o to postará, ale nie dva tanky, čo pána. Ježiš, ale jenom hlavička. Dva tanky zaberajú Ačky. Jenom nakúknu, tyjo. Zasputoval som sa krát otočil, už som slyšel střelbu a už som bola doma. Ečko, poďme rýchle na mňa. Jeba, ja jdu každopádne nahoru, pretože... Tu je, hneď pred nami, je pod nami. No to je. Zabite a dvihnite ma, je tam niekto, má medika. Dobre. Mi zdá, nebo tu. Ačko, pošli ty tanky, prosím tě, někde na Dčko, Ečko. Už bežme ďalej, už bežme. Tak to jeden zabere, ale... Dimit, tanky na Dčko, Tčko posielaj, nie na Ačko. Ačko nech zabera pechota, ale nie tanky. Ja Ačko zaberu. Pošlo ty tanky kusek dál, vy sa nemajú som ho na tyvičko. Tankami, tanky, ale ja to zaberu s Ačkem, má tam sa jedna furt niekde lítá. Ostanú tyvička, kde ja jdu. Helinka. Jet je na naší bázi. Stinitet, no. Ježišmarja. Tam je jeden nahoře, jo, no. Ještě to někdo je. Ještě jeden někdo je. Byl tam naskotovaný. Paka. Jo, tam jich je na těch skalách. Zkuste udělat výsledek na Ečko, na Ečko výsledek by to chtělo. Joj, dúfam, naša že to helikoptera prežijem. Prečo zase nelieta? Prečo na mňa? Týny, helikoptera tam stojí. Už letí. Je disablovaná ich veľká helina. Kde sa ujeď už? Niekde nad C-čkem, D-čkem. Nevím presne, kde to bylo. Kde ma to naspawnovalo? Zozadu, tank. Auto.
Ale zozadu nám jdu, na to Dčko. Ještě jeden tam byl. Máme na Ačku někoho, pojďte, pojďte. Už tam tu nevolej to, hlavně je tady nějaká, nestěhuj tu tanky, já to poznám. No teď už je to horší rozdíl. Ježiši Kriste, to není normálne do piče, aby nám... Čože zase dva tanky zaberajú Bčko. Nechápu. Ty tanky pak poste na C, D, ale nie na Ačko a Bčko. Tam mezi nima a oni jedú. Tě slyší, oni tě slyší. A nevím, jestli to bylo tak v taktice, nebo já. Jedem na Bčko. Která na Bčko, tak. A nech to nějaká pechota, na Bčko nech se spadne nějaká pechota. Tam mají poslat pechotu a ne tanky dva, aby tam zůstali zamrznutí. Ale víš, jako Ačko, Bčko, vlajku nemají. Oba dva jety dole. Toto je. Teď skočil, teď je tam dole. Stále mi dávají hlina do háje. Rozdok, pozri, či je lietadlo a skúsime to Ečko znovu, nejako tam. No Cčko som tu a ja, ale... Tank je tady nad, za Dčkem. No pred Dčkem, bacha. Levo naspotovaný prišiel. A tank. Ale Ačko medzi... Jo, že jeden. Máme asisty, tyjo. Hej, ten tank, co to zase Cčko beru. Naše Ačko je dole, pozor. Bčko beru. Jejich hlina je dole, Zuník je mrtvej. Ten doberu a... Oni dělají na Bčko výsadek bez tak a po jednom vždycky tam. My tam zatěpneme dva tanky. Na Ečku potom, keď tam. Zkuste to Dčko trošku teďka podržet. Dčko a podržet teďka ty vlajky. Ale ještě tam někdo je, na minimum. Je tam 30 tiketů rozdíl, takže by to chtělo trošku ještě potáhnout. Tanky na jednu šlupku. Zas tu máme tank, ooo. To Dčko má prioritu, jo? Na to Ečko jenom toto rozbud... Ty už nejde hodit granátu, asi. Mají tam mavko. Tanksu, tam je nahoře. Už je hore, čo? Jo, Tanksu. To Dčko jim asi aj znoberieme pomalu. Vyskočil, vyskočil. A Ečko máme. Na Bčku jeden. Dva. Vyskočil na B. Jeden, dva. Na Bčku, tak si. Tam je hlina. Schovaj se někde. Tank, so. Máš ho? Jo. Stál na dodávce. Co to je za týrak, nebo co? Dostáváme nebo? Dostáváme. Padá šutnice na Ačko. Tank tu je. Ačko, Gozdok, Ačko, choď. Na Ačko. Potřebujeme na Bčko celý squad. Tank nám to bere, pozor. Pravili vysadu, jo? Jo, tak my můžeme bravo, jdeme. Tak na Ačko, choď, Gozdok.
věděl, že můžu na. Jedu na Bčko. Ale ještě jsou furt, já bych řekl, že jsou tady někde na. Tanky tam nemají co robiť, tanky jdu ďalej. Ujej, Alfonzo. Já mám ráno svou hore mezi tým budovami tam pod kopcem. Jsou nalezli na Bčku. Bčko spal. Yep. S těma tankama, ty tanky jeďte dopředu, je potřeba držet to, ty přední vlajky. Na tom Bčku jsou pořád na nahoře. Na Bčko jde tank. Tank na Dčku. Já už ho vidím. Tak jak mama mohl dát, když jsem už bol záhodný? A Dčku jsou tanky, jo. Taky vysadit. Ježi, jim vydrž. No už, už nič. Aj. To už tady čekal, co? No, pojďme ten tank dať. Tak já s tím medikem nevím, jestli mám po něm hodit lekárnu. No a udělal z mi okno, mám to pěšek, to je spíš. Já ani nevím, kde. Ani. Pár kroků mi to. Tank je pod Bčkem, pod Bčkem. Se snaží dostat jeden. Jedu výgu, bo ten vlajku může být. Jeden, před nami, máme vlajky, pojďme na E. Teleskvat, pojďme na E, no. Na C. A jedou dva tanky jedou na Dčko. Po prvodě. Zleva. Tak a. Jo, tak mrtvý, běžte na. Běžte na to Cčko, my už jsme na tom Ečku. To je rychle. Je tam je, ale nevím. A už tu je někdo vevnitř. Na Dčko proběhli. Dčko bliká. Taka, jak žiješ, schovaj se někdo. Stáněte se na to Dčko, tam to vypadá... Je to naše dole, jo. Je tam tank. Já jsem tě vyvěžel a zvednul a jsem tím skočil. Oho. Já se všetky vlajky. Na tanku, lékárnička. Gauntlet tam je na E. Na Bčku výsledek. Pak už vám tam ten pěchota zde. Ne, dost lidí na to Bčko našich. Na Bčku potom... v baráku. Dali. Tak. Mám ho. Pajka do dolů. To je hodně. Já mimo ještě tam. Na Cčku je tank. Kus opravit ten náš tank dozdok, abo daj mu raketu. Abo tank je minus. Idem vám pomoct na to Cčku. Som sa kus povozil.
Tam se oživu, tak jdeme mezi C a D. Pěkně jsme to přetočili. Prohráli jsme chvilku. Jo. Ježíš, tam jich je, naspotovaný jsou. Oživím se. Jeden tank, pozor, jede zase tank na Bčko. Ale na jejich bázi je loklá tunguška, tak pošlete ho soflami. Ten od Bčka na Dčko, a už je to jedno. Skvělá hra.